Tak, děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře kultury, který tady jediný zbyl, já si také dovoluji využít tohoto druhého čtení, abych se přihlásil k pozměňovacímu návrhu. O tom také to druhé čtení je. Potom nějaké shrnutí a nějaká politická glosa k tomu rozpočtu jako celku, stejně tak jako debata, která se tady dneska vedla o tom, kolik se investuje nebo neinvestuje do sportu, jaké haly se tady postavily či nikoliv, tak to si nechám, prosím, pěkně na třetí čtení. Doufám, že účast ze strany vlády tady bude reprezentativnější, aniž bych se teda dotkl pana ministra kultury, ale myslel jsem to z hlediska počtu a rád bych tady pak viděl i ministra financí. Ten můj pozměňovací návrh, který dávám společně pro vás překvapivě i s ministrem průmyslu Lukášem Vlečkem, má číslo 5552 a konzistentně se věnuji spotřebitelské tematice. To znamená, navážu na to, co už jsem navrhoval i loni. O co jde? Jde o zvýšení prostředků pro spotřebitelské organizace, které tam putují z kapitoly ministerstva průmyslu, a to o 15 milionů korun. Já to teďka zdůvodním, takže z kapitoly, do kapitoly 322 ministerstvo průmyslu, výdaje spojené s další činností rezortu, to by se navýšilo o 15 milionů korun a vzalo by se to z kapitoly 398 všeobecná pokladní správa, výdaje, celkem vládní rozpočtová rezerva minus 15 milionů korun. Než popíšu, o co jde, tak bych se tady chtěl opřít argumentačně o slova pana ministra financí, který v momentě, kdy tady říkal, a my jsme mu vyčítali, že nadhodnotil ten příjem z emisních povolenek o 10 miliard, tak on řekl, že v poměru k tomu celému rozpočtu, kdyby to měl vzít na 20-tisícový plat, tak je to 100 koruna. A že každý z nás si přece umí představit, že s tou 100 korunou úplně v pohodě by se s tím nějakým způsobem popasoval, tak bych chtěl říct, že v tomto jeho příkladu já budu tedy pokračovat a chtěl bych říct, že tenhle pozměňovací návrh je o výši 15 haléřů z těch 20 tisíc korun. Jo, takže jestli si tedy on pohraje jednoduše se 100 korunou, tak by byl rád, aby koaliční poslanci si velmi jednoduše pohráli s přesunem 15 haléřů, jo, z 20 tisíc. Jestliže platí tenhle ten příklad, kterým se vizualizuje ty poměry, protože v těch miliardách a milionech si to těžko každý představí. A teďka o co vlastně jde? Ministerstvo průmyslu a obchodu každým rokem poskytuje nevládním neziskovým spotřebitelským organizacím právě pro oblast ochrany spotřebiteli podporu na vybrané aktivity. Často je to třeba poradenství, jsou to různé spotřebitelské podněty, které oni řeší. A teď, co se stalo? V rámci strategie spotřebitelské politiky 2021-2030 dokonce bylo schválené usnesení vlády číslo 518 ze dne 7. června 2021, kde byla stanovena výše dotace pro spotřebitelské organizace pro jednotlivé roky ve výši minimálně jo, 19 milionů korun. Nicméně v návrhu rozpočtu je 8. Když se podíváte, a součástí tohoto pozměňovacího návrhu je i tabulka, i grafy, abyste si to mohli vizualizovat, abyste to i viděli, aby to nebylo jenom slovně, tak tam vidíte, že v roce 2016 šlo pro spotřebitelské organizace 14 milionů, následující rok 14, v roce 2020 19, v roce 2021 15 a pak už to šlo dolů 2022 8, 2023 8, 2024 8, v návrhu je 8. To znamená, inflace jde nahoru, podněty ze strany spotřebitelů jdou nahoru. Bavíme se tady v průměru 71 tisíc poskytnutých rad ročně. 71 tisíc. Ale ty peníze jdou dolů. To znamená, z toho vychází tedy logicky ten pozměňovací návrh,
to je těch 15 milionů, 8 plus 15 je 23, když vezmeme, že tam šlo 19 milionů už v roce 2020 a přečteme tam tu inflaci, tak bychom někde na 25 milionech. My jsme si řekli, že tam dáme těch milionů 23 a tím se to vyváží. Ještě pod čarou bych tady připomněl, že tato sněmovna tady schválila institut hromadného řízení, laicky řečeno hromadné žaloby. I ty je potřeba nějakým způsobem financovat. To v současné době z těch programů, které tam jsou vypsané, nejde sice, ale ani ty spotřebitelské organizace si nemohou vytvářet rezervy, protože dostávají vlastně od ministerstva průmyslu a obchodu o polovinu méně, než dostávali předtím. Ještě říkám předtím, než byla ta inflace. To znamená, máme tady úplně novou problematiku hromadného řízení. Já jsem vás tady předtím varoval, že na to nebudou finance, a tady je nějaká možnost, jak udělat první vstřícný krok, aby ty spotřebitelské organizace velké, aby ty prostředky měly. Pro vaši představu, přečtu některé, možná je budete znát, DTS, Sdružení obrany spotřebitelů, Sdružení českých spotřebitelů, Generation Europe, Asociace občanských poraden a podobně. Takže celostátně, vesměs celostátně působící spotřebitelské organizace. Mimochodem, podpora spotřebitelských organizací je také důležitým tématem Evropské unie. Zástupci spotřebitelských organizací jsou členy evropských zastřešujících spotřebitelských organizací. Takže když se furt odvoláváme na tu Evropskou unii, tak je potřeba říct, že tohle to byla jedna z priorit, nebo je jedna z priorit. Jinak součástí toho pozměňovacího návrhu máte, jak jsem řekl, i grafy, kde vidíte krásně ten zub, jak to propadlo, jo, jak to propadlo, jak ty příspěvky, které tam jdou dolů, ale počet podnětů roste od spotřebitelů. Takže tolik i zdůvodnění tohoto pozměňovacího návrhu. Takže v rekapitulaci pozměňovací návrh Patrika Nachera a ministra průmyslu Vlčka pod číslem 5552. Já vám děkuju za jeho podporu a jak jsem řekl, nějaký politický statement k rozpočtu jako celku si nechám na třetí čtení, tak jak to má být. Děkuju za pozornost. Já vám také děkuji, pane poslanče.